Vážené posluchačky a vážení posluchači, hodně z vás za učitelů začalo točit podcasty a já z toho mám ohromnou radost. Ale nejenom učitelé začali točit podcasty. Představte si, že se mi ozvalo i několik našich celebrit. A nejenom našich, ale i jedna slovenská. A já jsem ty všechny celebrity pozval do našeho pořadu a vy si je můžete teďka poslechnout. Snad vám to udělá radost. Prosím vás, tady Ringo, já jsem strašně rád, že tady koukám na ty podcasty, je to skvělý, vážení přátelé, dělejte ty podcasty, je to perfektní, opravdu, dobrá věc. A co je tohle za žvásty, že nechceš točit podcasty? Koukni, jak válí maně na všichni ostatní, ty točejch už hezkých pár dní. Tak začni taky. Já jsem MC Jarik a to mají mikrofon. A ten, kdo nechce věřit, ten je z toho von. Lebo u nás se těra z mnoho věcí mení, lebo jeden má podcast a ten druhý pení, lebo chcel by ma těž a zima toho málo, lebo nevě robit nič, čo by za to stalo. Já jsem však jiný a lepší nápad mám. I'll make this podcast sám. Vážení přátelé, já jsem úplně nadšený. Víte, tyhle ty nové trendy, ten rap a tohle, to už pro mě není. Ale podcasty pro mě jsou. Já jsem zjistil, že je to skvělé. A přátelé, já jsem to zjistil díky tomu návodu Václava Maněny. Prosím vás, přečtěte si ho taky. Je skvělej. Tak jo, mějte se hezky. Podcast nahrávám a na SoundCloud ho nejspíš dám. Jen nevím, jak nahraju ho a v návodu jistě najdu řešení. Vždyť říkali, že na tom nic není. Přátelé, prosím vás, dobrý den, tady Zdeněk Troška. Já jsem vám jenom chtěl jako stručně říct, že opravdu já na ty podcasty moc jako nejsem, ale když jsem teda viděl ten návod, tak jsem si říkal, víte co, ono to není vůbec špatný. A já jsem se rozhodl, že natočím opravdu, ale opravdu, třeba i na mobil, normální komedii Slunce, Seno, podcasty. Kde jsi celou noc? Jeden podcast ještě natočím. Jenomže pak už nevím, co s tím, ale přečtu si návod. Tak to bylo všechno. Doufám, že jste se trošku pobavili. No a když jste si poslechli, jaké celebrity se pustili do podcastu, tak jste ztratili veškerý ostych a pustíte se do toho teď sami. Držím vám palce. Co je? To mám přece říct já. Tak to řekni. Tady, to je konec.